Vážení posluchači, a dnes večer si opět povíme o pár případech migrantů, kteří se nehodlali v žádném případě integrovat a tropili opravdu nehorázné kousky. Dále si povíme o skvělé akci, která tomto víkendu probíhala na Slovensku a organizovala ji vládní politické hnutí Jsme rodina, a na této akci byl čestným hostem europoslanec SPD Ivan David. Je to velice zajímavé a určitě se vám to bude líbit. Tak jako minulý týden zůstaneme ještě v Římě. 25.6.2021. Tato zpráva byla podána deníkem Il Tempo. V batohu měl dobře ukrytých 8 nožů, ale ten, který se v pátek odpoledne rozhodl šířit paniku poblíž svatopeterského náměstí, ukradl z hospody v ulici Falco. Nejprve vyhrožoval servírce, co venku čistila stoly, namířil jí nůž do obličeje a pak začal na ulici mezi vyděšenými kolem jdoucími řvát jako šílený: zabiju tě, zabiju vás všechny. Nejdříve byl zastaven místní policií z práty. Později zasáhla ještě hlídka z policejního oddělení Borgo. Muž byl ozbrojený a zajištěný a následně převezen na policejní jednotku, kde byl také prohledán. V batohu měl dalších 8 nožů. O koho se jedná? Jedná se o 46-letého severoafričana francouzské národnosti jménem Mahmoudi Kirdine a není na policii poprvé. Podle toho, co je známo, tak by tento bezdomovec měl trpět psychiatrickými poruchami. Vyhodnocuje se, zda bude či nebude podroben nucené hospitalizaci. No a 28.6.2021 ve městě Mantova byl další případ agrese. Karabiniéry identifikovali muže, který před několika dny zasáhl náhodnou chodkyni pěstí do obličeje. Nakonec ho našli se sekáčkem. Zde je v deníku Il Giorno napsáno, že se jedná o mimoevropského občana s iniciály DM ve věku 37 let, který není nijak zaměstnán a navíc je příjemcem dvou vyhošťovacích příkazů za neoprávněné nošení sečných nástrojů. Muže si policie všimla, protože odpovídal popisu útočníka, který 24. června v ulici Trieste okolo 18. hodiny a 30. minuty zaútočil na ženu a udeřil ji pěstí do obličeje. Při osobní prohlídce v mužově batohu našli karabiniéři, sekáček a 37-letý mladík nebyl schopen poskytnout žádné platné odůvodnění, proč ho nosí. Sekáček byl muži odebrán a bylo mu nařízeno opustit území Itálie. Vyšetřování však v každém případě pokračuje, aby se pochopily důvody, které vedly cizince k útoku, zjevně bez jakéhokoliv důvodu. Žena byla na místě ošetřena, ale do nemocnice nechtěla. K tomuto případu se mimo jiné vyjádřil také Gianni Tonelli, generální ředitel autonomního policejního syndikátu SAP, který byl v roce 2018 zvolen poslancem za Ligu a řekl: nyní
repatriaci tohoto gentlemana nestačila dvě deportační opatření. Jak dlouho ještě musíme být rukojmími pro ty lidi, kteří nechtějí pracovat a nechtějí se integrovat? Poškozují desítky tisíc legálních přistěhovalců, kteří žijí, pracují, integrují se a respektují zákony naší země. Vydáme se nyní k našim přátelům na Slovensko. Nejprve mě zaujal článek, který sdílel na svém Facebooku Ludovít Goga, poslanec za hnutí Jsme rodina, a rozhodla jsem se vám ho přečíst. Mnozí jste ho již možná včera na CNN Prima News zachytili. Ale přesto bych na tuto problematiku chtěla upozornit. Se stejnými problémy se totiž potýká také Itálie, jako v případě nevyhostitelného, několikrát trestaného Ahmeda Ibrahima, který nedávno s nožem v Římě napadal kolejdoucí a policisty. Zatím nikoho nezabil. Zatím. Nadpis tohoto článku zní: Rakousko nezvládlo vyhostit afgánského delinkventa, ten měl pak zavraždit 13-letou dívku. Vražda 13-leté dívky Leonie ve Vídni stále dopadá na rakouskou veřejnost a udivuje politiky. Na světlo se dostávají nové informace, některé z nich skutečně zarážející. Starší ze dvou podezřelých mají to být dva žadatelé o azyl ve věku 16 a 18 let z Afghánistánu, byl již třikrát soudně trestaný. A jak uvedl nejčtenější deník v zemi, Kronen Zeitung, loni dokonce pobýval ve vězení. Přesto dosud nebyl vyhoštěn ze země a deportován do své původní vlasti. Lidé našli tělo 13-leté dívky v sobotu dopoledne, v pondělí kolem poledne zadrželi policisté jednoho z podezřelých v pizzerii, druhého o 2 hodiny později na ostrově uprostřed Dunaje. Podle kriminalistů došlo k činu zřejmě v bytě jednoho z podezřelých. Vyloučeni nejsou ani další spolupachatelé. Oba podezřelé vypátral známý staršího Afgánce, který kontaktoval policii. Podle rakouské tiskové agentury APA byl svědkem syrský žadatel o azyl, který 18-letého mladíka oslovil v reakci na zprávy v médiích po nálezu těla. Poté se měl Syřan od Afgánce dozvědět informace, které údajně mohl mít jen pachatel. V úterý došlo ke zveřejnění trestní minulosti a azylové žádosti obou podezřelých. Zatímco 16-letý mladík přišel do Rakouska teprve letos a nemá žádný záznam v trestním rejstříku, spis 18-letého hocha je podstatně obsáhlejší. Do Rakouska se dostal v první uprchlické vlně na přelomu léta a podzimu 2015 jako nezletilý uprchlík bez doprovodu. Tehdy požádal o azyl a rok poté mu byla udělena takzvaná doplňková ochrana. Přesto se však z chlapce stal delinquent. Od roku 2018 na něj bylo podáno celkem 11 policejních oznámení. Mimo jiné za obchodování s drogami, nebezpečné vyhrožování a potyčku. V roce 2018 byl poprvé odsouzen k 2měsíčnímu podmíněnému trestu. O rok později následovala další podmínka na 10 týdnů kvůli drogám. Loni pak dostal 10 měsíců nepodmíněně za loupežné přepadení. 18-letý mladík byl však v srpnu 2020 podmínečně propuštěn a od té doby pobývá na svobodě. Kvůli mladíkově trestní minulosti s ním v červenci 2019 začalo řízení o odebrání azylu a Spolkový úřad pro přistěhovalectví a azyl BFA, to je akronym, mu v říjnu téhož roku zamítl takzvanou doplňkovou ochranu.
S tím souvisí také rozhodnutí se zpětnou platností o 6letém zákazu vstupu na rakouské území. Jenže k vyhoštění prozatím nedošlo a prý je podle některých právníků nepřípustné z důvodu úmluvy o ochraně lidských práv a základních svobod. Jelikož v té době byla dotyčná osoba stále nezletilá, bylo její vyhoštění nepřípustné na základě Evropské úmluvy o lidských právech. Stojí v jednom z rozhodnutí rakouských orgánů. Vzhledem k chlapcově několikanásobnému odsouzení za trestné činy by však měl mít spolkový správní soud možnost zrušit ochranu před vyhoštěním a ve smyslu požadavku na urychlení procesu také povolit vyhoštění před dosažením zletilosti. To se však dosud z neznámých důvodů nestalo. Podle informací listu Kronen Zeitung je pravděpodobné, že spis zůstal měsíce jen tak netknutě ležet. Přetížení příliš málo zaměstnanců, vysvětluje informovaný pracovník ze státní správy pro web deníku. Za normálních okolností by prý mladík mohl být už dávno vyhoštěn ze země. Ministr vnitra Karl Nehammer nařídil v úterý okamžité a bezodkladné deportace odsouzených zločinců také do Afghánistánu, kde nyní panuje v několika regionech mimořádně nejistá bezpečnostní situace. Dokud to bude možné, musí být organizované repatriační lety, pravil jasně Nehammer a dodal. Ti, kteří uprchnou z vlastní země a hledají ochranu v Rakousku, musí dodržovat zákony. Ti, kteří tak nečiní, musí odejít. Nehammer a šéf vídeňské policie Gerard Pirstl poskytli další podrobnosti o vyšetřování smrti 13leté Leonie, která oba podezřelé znala a dobrovolně doprovázela do bytu 18letého mladíka ve vídeňské čtvrti Donaustadt. Podle policejní zprávy jí tam byly podány drogy, pravděpodobně extáze a nakonec došlo k trestným činům proti pohlavní integritě dívky. 18letý mladík ji údajně nakonec vynesl z bytu a odhodil na nedaleký trávník. Zda byla Leonie v té době ještě naživu, se neví. Ludovít Goga k tomuto sdílenému článku napsal tento komentář. Takové problémy rozhodně na Slovensku nepotřebujeme, proto trvám na svém ne k nelegální migraci a ne znamená ne. S jeho stanoviskem samozřejmě plně souhlasím, ani na Slovensku, ani v České republice a ani nikde jinde. A zde se dostáváme k tomu, kam jsem na Slovensko směřovala, a sice k naprosto skvělé akci, která se konala v sobotu v Dolnom Kubíně v Žilinském kraji. Mohli jste si také všimnout, že se o této akci zmínil na své facebookové stránce europoslanec SPD Ivan David. A tak bych zde ráda připomněla, co k tomu on jakožto host napsal. Cituji. Spolupracujeme se slovenskými vlastenci. V sobotu 26. června jsem se zúčastnil setkání Safe Europe, zastavte pakt o migraci. Organizovaném slovenskou vládní stranou Jsme rodina, která je členem evropského vlasteneckého politického uskupení Identita a demokracie. Jehož členem je také SPD.
Vzhledem k dlouhé společné historii máme se Slovenskem společné zájmy a problémy ve vztahu k Evropské unii. Setkání se konalo za krásného počasí v oblíbeném turistickém středisku v Dolnom Kubíně v Žilinském kraji. Vedle veřejných vystoupení, politických jednání a vystoupení v médiích na místě probíhala neformální zábava pro návštěvníky, hudební produkce a soutěže pro děti. Vyvrcholením večera byla Vatra nezávislosti. O jejíž slavnostní zapálení jsem byl požádán hostiteli. Měl jsem příležitost hovořit s poslanci, vládními činiteli, starosty, novináři a dalšími účastníky akce. Shodli jsme se na potřebě navázání nebo prohloubení spolupráce v konkrétních záležitostech, například v otázkách odmítání migrace, zelené smlouvy, protikovidových opatření, dopravě, turistického ruchu a zemědělství. Na dojmy z této skvělé akce jsem se také zeptala členky odborné pracovní skupiny Hnutí jsme rodina pro zahraničí a evropskou politiku. Silvia Kulášik již podruhé poskytla Svobodnému rádiu další zajímavé informace. Za tuto její ochotu jí tímto velice děkuji a zde vám pouštím hlasový záznam. Ahoj Monika, zdravím ťa z Bratislavy, zdravím všetkých poslucháčov Slobodného rádia. Ako si správne registrovala, mali sme krásny meeting v Dolnom Kubíne. Celá záležitosť bola organizovaná Európskou stranou Identita a demokracia. Záštitu nad ňou prevzal poslanec Slovenskej národnej rady Ľudovít Goga, ktorý je aj členom výboru pre európske záležitosti a najnovšie aj členom našej delegácie pôsobiacej v konferencii pre budúcnosť Európy. Z Európskeho parlamentu nás prišiel podporiť tvoj krajan, pán poslanec Ivan David za SPD. Krásne prednášal o priateľstve a dobrých vzťahoch našich národov, čo je vlastne podstata našej politickej činnosti v tomto hnutí. Veľmi si vážim túto podporu aj záujem o naše podujatie. Táto akcia vlastne nadväzovala na tlačovú konferenciu predsedu Národnej rady Borisa Kollára, kde predstavil iniciatívu Safe Europe a deklaroval našu podporu petícii. Akcia mala tri bloky. V prvom bloku sme predstavili naše tradície, slovenské kroje, slovenské piesne. Prišiel nám zahrať aj jeden pán starosta na fujaru, na harmoniku. Bolo to veľmi, veľmi zlaté. Máme veľa krásnych fotografií. Dievčence krásne spievali, tancovali. No a keď už sme sa tak nasytili tohoto pekného programu, tak sme si povedali, že teda aj my tam niečo povieme. No veľmi pekne privítal pán starosta z Oravskej Poruby pána europoslanca, hovoril o našich tradíciách, o našich národných tradíciách, potom pán poslanec David povedal o spolupráci na pôde Európskeho parlamentu, veľmi peknú reč držal, pošlem ti nahrávku, keď sa mi dostane. A v treťom bloku sme, no tak ešte poviem za ten druhý blok, ešte Ľudko Goga predniesol o našej politike v regiónoch, čo sa týka európskej iniciatívy a tak ďalej, podpora obcí starostov cestovného ruchu. Naša pani manažerka, generálna manažerka Marcelka Kulifajová sa poďakovala štruktúram za vzornú spoluprácu a tak ďalej. Tým sme to ukončili a tretím blokom sme mali krásne taký folk, pop, kapely a na záver DJ. Celé poctivo do druhej v noci. Mali sme asi 2000 ľudí, čo musím podotknúť, je na pokoronovú akciu slušné. Prišli nás podporiť starostovia obcí z regiónov, primátori osobnosti z verejného života, dokonca aj klub Čopristov, ktorý chcem touto cestou, keď sú tvoji poslucháči, zvlášť pozdraviť. Politicky samozrejme išlo o
debaty, ktoré sa týkali témy migrácia. No našťastie migrácia na Slovensku vnímaná veľmi triezvo. Tu by som chcela spomenúť, že Ľudko Goga je známym zástancom tvrdého odmietania ilegálnej migrácie a chcela by som ti aj jeho vetu tlmočiť, jeho legendárnu vetu, že môj postoj je nie a nie znamená nie. Naďalej ti želám veľa úspechov. Dúfam, že takýchto akcií budeme mať viacej a prídeš aj osobne nás podporiť a sa potešiť so svojimi poslucháčmi tvojho rádia a teším sa na skore počutie. Ahoj! A nyní vám ešte pustíme prevzatý pořád video záznam z této akce, jejímž autorem je VPA Video Press Agency SRO. Už onedlho sa po celom Slovensku rozhoria vatry zvrchovanosti. Jedno z tých prvých bola tá, čo zapálili v Oravskej Porube. Vážené dámy a páni, na naše podujatie nás prišiel podporiť z Bruselu poslanec Európskeho parlamentu za českú stranu SPD. Zapaľovanie vatier zvrchovanosti má pripomínať prijatie deklarácie Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti Slovenskej republiky zo 17. júla 1992. Tá prvá bola zapálená symbolicky v geografickom strede Európy v Kremnických Baniach. Ja mám Slovensko rád, na Oravie som bol a už je to strašne dlouho, ja som spíš jezdil na východní a střední Slovensko. Je to tady zorganizováno pekne, ja myslím, že je potřeba, aby tady zazněly emoce a oheň byl vždycky symbolem života a tak dále. Dá se povedať, že tato akcia aj začíná novú éru, to čo momentálne robíme v našom hnutí Sme rodina, a to je, že začíname ľudí vzdelávať, respektíve informovať o tom, čo sa deje v Európskej únii. Symbolické zapálenie vatry v Oravskej Porube bolo spojené aj s pripomenutím si paktu o migrácii. Ten podľa mnohých zasahuje do suverenity Slovákov. Na pôde Národnej rady o tom predčasom hovorila jej predseda Boris Kolár. Podporuje prisťahovalectvo. Rozširuje rozsahu zlúčenia rodiny s tým, že napríklad s výsledkom, že prijatie jedného migranta v skutočnosti bude znamenať prijatie celej jeho rodiny. Po pakte o migrácie, ktoré vyšiel z dielne OSN a proti ktorému sme sa postavili v roku 2018, prichádza teraz pakt o migrácii z dielne Európskej komisie a ten je zahalený rúškom tajnosti. Proste nejdú informácie na vonok, uskutočnili sa dva prieskumy, kde boli dotazovaní iba lobistické záujmové skupiny, bolo to, dá sa povedať, netransparentné a bolo to nedemokratické, tak preto strana Identita a demokracia, ktoré sme my členom, vyšla s analýzou tohto paktu, aby sme ľuďom, voličom, občanom, nielen na Slovensku, ale aj v Európskej únii, poukázali to analýzou na tie skutočnosti, na čo je ten pakt zameraný, a chceme vyvolať v nich záujem a aj to, aby sa vyjadrili, či súhlasia, nesúhlasia s tým. Takže o nič iné sa nejedná, aj takéto bodujete hovorí iba to, že chceme informovať ľudí k tejto problematike. Práve v malebnej Oravskej Porube spísali v roku 1848 tzv. Žiadosti oravského ľudu, kedy sa národovci prihlásili k zrovnoprávneniu slovenčiny v bývalom Uhorsku. Tieto žiadosti vlastne predchádzali žiadostiam slovenského ľudu alebo slovenského národa, ktoré boli vyhlásené 10. maja v Liptovskom svätom Mikuláši v roku 1848. Jednoznačne Orava je epicentrum slovenskej kultúry v svojom zmysle, podstaty, zmyslu. Tradície, ktoré tu boli zrodené, udržujeme. Samotné hnutie Sme rodina sa hlási k tradíciám občianskych strán založených po marcovej revolúcii 1848. Uctievam Máme si odkaz tejto marcovej revolúcie. Z Oravskej Poruby, William Šuška. Milí posluchači, a abyste si svým způsobem mohli také vychutnat báječnou atmosféru této akce, o které jsme mluvili, tak vám zde pustím dvě písně skupin, které tam učinkovaly. První je skupina Aja s písní Lietaj, dýchaj, buď, a druhá je skupina NPOH s písní Delirium. Pěkný poslech!